Tak, nepřijde nám samozřejmě jen tak někdo, přijde nám opravdový člen záchranné horské služby. Tak ho samozřejmě přivítáme velkým potleskem, ano, Arborezi. Doufám, že už je na cestě a už je tady. Tak, pořádným potleskem ho přivítejte. Dobrý den, dámy a pánové. Já se jmenuji Venda a jsem tady člen místní horské služby a vaše šéfová mě poprosila, nebo vaše paní učitelka šéfová tady místního kurzu mě poprosila, jestli bych vám nemohl udělat nějakou krátkou přednášku o tom, jak horská služba funguje, co má za vybavení. A na závěr si ukážeme nějakou ukázku první pomoci. To se může stát na horách, tak to ošetřit, abyste viděli. Ale posloucháme! Přišel jsem s vámi, protože členy horské služby jste viděli na sjezdovce určitě, takže já jsem přišel v jarní výbavě, lehké, pevná obuv. Kratěsi, podstatní jsou trekkingové hůlky, pány, poprosím, děku. Rukavice, helma, že jo, baterka, známe všechno, děkuji. Tak, a nejdřív vám ukážu, co všechno obsahuje náš zásahový baťoch, který všichni nosíme. Tak, důležitá věc je ta, že v tom baťohu musí být všechno správně rozbalené. Jestli jsem zapomenul, že máme i označení, že jo? Tak, já budu vydávat, postupně budu vydávat jednotlivé ty věci toho zásahového baťohu a budeme si říkat, k čemu slouží a některý z nich potom i použijeme. Takže. Důležitý, co tady máme, máme tady slaňovací lana, který nejenom, že fungují k slaňování, ale jsou i přeskakování samozřejmě, ale kolikrát je využijeme k fixaci zlomenin. Nůžky použijeme. Na stříhání zlomenin. Tak, někdy pacienti, už se válej, když je najdeme v bruslích utopených rybníků, tak už je na ně nešáhneme rukama. Důležitý je mít ruce správně, ale dneska si ukážeme ukázku, na co jde použít jinak rukavice hygienický. U vás máme izolačka, široké využití. Tak, izolačka číslo 2. Oblast průhledná, protože kolikrát potřebujeme předávat první pomoci správně. Nejdůležitější, pevná obuv. Nářadí správné barvy. Tak, všechno důležitý, dám je trošku rozsypaný, ale to je z posledního zásahu, to měl kolega Bučený. Pytel na končetiny, hlavy, na mrtvoly. Dneska zase ukážeme jednu variantu, na co použít jinak. Důležitá svačinka. A bude mu ochutnat. Vysoce energetický. Důležitý je i právě dodržovat klidný režim. Pošlu učitelům. Děkujeme. Tak. A to je ta lehčí výbava z té polověcí. Když jsem se domlouval, kolik mám dneska přijít vedoucí kurzu, tak mi říkala, že dneska někdo se odpojil od své skupiny. Kdo to byl, slečno, Hrušová? Kteří dva zdrhli. Já ho použiju jako dobrovolníka na ukázku. Pojď, těch kraťasek, to bude ideální. Tak to tak. Malí muži, prosím, vyměníme místo, tak se prostě tam potřebu židli.
Už tady se posádku. Tak. Vzhledem k tomu, je dotyčný, jak se jmenuješ? Vaše, nemusíš se Jakube ničovat. Pytel na odpadky můžeme velmi dobře použít na termoregulaci. A díru už tam máme, to lidi. Tak, odbali. Tady počkej, tady vydáme díru na ruku. To je nová kuťa. Ano, někdy se dá použít jako slušivý doplněk. Tak, děkuji. Protože nejvíc tepla kopíká prstama, tak použijeme rukavičky. A teď si to Jakube, prosím. Mohli bychom to nasadit i na hlavu. Máš velkou hlavu, jsi inteligentního. Takhle stačí, a tady prosím druhá. No, takhle stačí, tak. Kvašába. Ukážeme si teď, jak správně zafixovat lomeninu. Pokavať. Dobrý, takhle to stačí, Jakube. Pokavať mi bude. Nebudu mít v přírodě nic. Po ruce, klacky, špinavý uhlí, můžeme použít hůlku. Takže pozor, pánové. První co? Použijeme, budeme fixovat zlomeninu paže. Tak, podržím tady, kolego, podrž. Tak. Tak. Použijeme. Dobrá detonace. Použijeme u vás. Je to č... Na čem dnes jíš, liže nebo snowboard? Liže. Tady to zavážeme, tak. To by to moc stáhlo, tak... Pomáhám záchranářům. Ano, je. Zastává, zvlášť v krizových situacích. Zvlášť v krizových situacích. A potom... Tak, nic se neděje. A přírodi toho vážně jistá. Tak, pokavať, vím, že budu přenášet dál. Zafixu ze židí. Tak, mám konec. A potom se to zalepí. A, stačí uzlík, obyčejný uzlík, tak. Vidíte, že s rukou vůbec jíbat nemůže. Všechno je v pořádku. Tak, dobrý. Co když si zlomí druhou ruku? Nebo začneme úrazem hlavy. A jí má zlomenou ruku. Ale on se poblátil hodně na těch lyžích. Tak, uděláme si, pozor na tu ruku, uděláme si tady. Tak, hele, tady máme polštářek. Tak, vydloubný oko, hůlkou. Kdo z vás, co říkali vaši vyučující a instruktoři, že kdo z vás má, když rozumí tak, lítají hůlky kolem okola, to je bezpečné. Tak, tady mladýho může poprosit odlepit kousek izolačky, prosím. Ano, to je jedno třeba. Dobrou chuť. Já to neumím. Tak někdo přichodnější. To bych snad jim si dal pozor, učitelé, pozor, problémový, tak. Tak vydrž ještě, jo, nic, oko už neteče, to v pořádku. Ne, také mi to jenom dejte. Tak někdo si připravte nůžky. Pokud nemám nůžky. Dobrý, pokavať, mi dojdou obvazy a mám zlomeninu další, děkuju. No tak zafixujeme úplně stejně druhou a klidně si můžu pomoct i končetinou dotyčného. A tady nepsnu, připrav ruku, tak, to bude fixace. Sundej si radši hodinky, a ty už nemůžeš. Děkuji. Děkuji. Na sebe musíme taky vydělávat. Poprosím někoho, pojď mi pomoct, prosím, můj muži. Neošli mi obvazy, můžu jednáčku. Důležitý je, poslouchejte se, co se vám bude hodit. Důležitý je, pořádně.
to bolí za něj. Protože? Je to problémový pacient? Vidíte, že není schopný převozu, přechodu, ničeho? Tak ho vezmeme a zafixujeme ho v poloze. Nakonec. I s tou židlí. Půjde se pojď s tou židlí, přesně tak. A to bude jízek. Ne, to jenom ukázka. Teoreticky bys mohli víc. Nemám mi ta ruka. Tak, to je nebezpečný. Pro tebe, tak. Je to tam, jo. Tak zafixujeme židli. Můžeme si pomoct. Tak. Takže Paula. Tak. Takže jsme mohli dát rovnou spálení. Tak, aby mohl spát na pokoji. Můžu si pomoct fixací všeho možného? Pořád. Se nedozvážet. Okolo hlavy radši, ne? Dáme lišek dnes takhle. No, a pustíme se slavu. Všem by se mohli odvázat holky z osmičky. Ale ty, chyle jde. Takže ušetřili jsme si končetinu, hlavu, zaizolovali. A jedna z největších, už to je vedro, jedna, co si myslíte, že je nejčastější úraz na horách? Zlomená noha. Zlomená noha, ne? Budete se divit, nejčastěji, v poslední době se nejčastěji lidi spálej v sauně. Spálej v sauně, to je nejčastější, čemu zajíždíme. Jak se ochlazují spáleniny? Musíme válet ve sněhu, když nemám sníh, což ve vnitř většinou nebejvá. Musíme hladit. Dejte mu jednu telefonu. Chladíme. Možná nechladíme. Takže a moment, co si? Pozor. Mám tady. Horní stanice. Dobrá, jedu, jenom se přehodím a jedu. Tak jo. Takže, já se s váma bohužel musím rozloučit, protože mě čeká zásah nahoře při dohled pro mě. Takže, tohle to se domluvím s učitelama, že to z něj ostroje, já se proto zítra zastavím, nebo mi to necháte na spodní stanici. Můžu, to jste tak, já prosím. Ne. Tak, já vám budu přát jednu věc, ať se vám na lyžích nebo na snowboardu nic nestane, ať už se nemusíme setkat nikdy, myslím, že to bude hlavně pro vás, dobrý. A počkejte, vy máte jeho hodinky, to bude krádet. Vždyť jsem říkal, že se na sebe musíme nějakým způsobem vydělávat. Okay. A to je všechno, takže mějte se a horám zdar. A tři rukavice. Větší aplauz, děkujeme za Thank you.